Matěj Smetana připravil pro Hradeckou galerii 2 výstavy. První se jmenuje My jsme svět, druhá Měsíční sonáta. Výstava My jsme svět je v podstatě site-specific instalace trošku záhadných vlajek z intravilánu města. Ta série vlajek My jsme svět představuje vlajky, které si různé organizace představovaly nebo vysnily, že by mohly být tou oficiální světovou vlajkou, která bude zastupovat celý svět nebo celou zeměkouli, ale na světě neexistuje žádná instituce, která by oficiálně některou z těch vlajek ustavila. Takže existují jenom v té mnohosti a každá z nich to může a nemusí být.